Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Historie vzájemných křiv, přepadení, bolestí a zrad mezi Izraelci a Palestinci, mezi Araby a Židy je příliš dlouhá a je příliš těžké se v ní zorientovat. Nechci štvát proti jedné ani druhé straně, ale chci se dostat k informacím. Jak se svět na Blízkém východě dostal do situace, ve které je teď? Z nebe to nespadlo, a není to ani výsledek jednoho podzimního teroristického rozhodnutí. Pokud tedy nechcete zjednodušené pohledy a máte chuť ponořit se do souvislostí, poslechněte si tento rozhovor. Velmi ceným respondentem byl expert na Blízký východ, který do dané oblasti jezdí už přes 30 let, vyučující na Metropolitní univerzitě v Praze, kde vede Centrum pro studium Blízkého východu, pan Břetislav Tureček. Jasné je, že útok palestinského Hamásu na izraelské civilní obyvatelstvo je něco šíleného a otřesného. To jsou konec konců emoce, ve kterých se zmítáme od 7. října asi nějakým způsobem všichni. Vedle toho se objevují hlasy, jak je hrozné bombardovat a zabíjet palestinské civilní obyvatele, což teďka ať už chtěným nebo nechtěným, bohužel důsledkem operace izraelské armády je. A teď někdo začne hájit palestinské obyvatele a z toho vznikne strašně moc emocí. A někdo pak připomíná strašlivé vraždy a zabíjení právě Izraelců a z čeho jsou také emoce. A teď jako jak z toho ven? A do toho v médiích mě přijde, že je strašná spousta jako vytržených krátkých segmentů, který úplně chybí kontext a souvislosti. Tak takhle dlouze jsem uvedl to, že jsem hrozně rád, že jste si udělal čas, pane Turečko, a že si můžeme povídat, nebo že se pokusíme alespoň postihnout nějaké úhlové body v příběhu mezi Izraelem a Palestinou, protože to bych byl strašně rád a v médiích jsem to moc nezaznamenal. Můžeme to zkusit a se do to toho pustit? Určitě, děkuji za pozvání, jdeme na to. A děkuji. Tak, je to tak, že prostě palestinci jsou útočníci, jsou to teroristi a Izraelci jsou prostě ti hodní lidi, kteří nikdy nikomu nic neudělali. Po druhé světové válce stíhání bolestí z holokaustu konečně dostali svůj stát a stejně nemají klid a furt ty spravedliví židy všichni vraždí a zabíjejí. Co vy na to říkáte, na tuhle interpretaci? Říká to docela dost lidí, o mými slovy. Jasně, tohle to říká velká část české společnosti, má to historické důvody, proč se s tímto pohledem na svět řada lidí stotožní. Nechci být ošklivý, ale často je to tak, že čím méně ti lidé o tom vědí, tím razadnější názory potom mají obvykle. Tohle je zrovna konflikt, kde každý, kdo ho zažil na vlastní kůži jako novinář, že tam žil léta, tak vám nakonec řekne, že je to strašně komplikované, že je to mnohem komplikovanější, než si představovali na začátku. A obvykle lidé, kteří stráví nějaký čas sledováním toho konfliktu, a já se jim zabývám 30 let, tak najednou jsou vůbec vlastně už pak nejsou schopni a ochotni nějaké jasné soudy říkat, právě protože je to neskutečný propletenec. Takže zpátky k té základní otázce. Na straně Izraele určitě máme většinu lidí, kteří chtějí mír a strpěli by existenci palestinců, palestinského státu vedle sebe. Na straně palestinců také máme většinu lidí, kteří chtějí prostě obyčejný život a strpěli by, že tedy v historické Palestině vznikl i Izrael. Problém je v tom, že v různých epochách se vždycky na obou stranách dostanou ke slovu extremisté, kteří prostě kompromis odmítají a chtějí to území celé. Ať jsou to v tomto případě lidé z Hamasu, kteří takto brutálně zautočili 7. října, nebo ať jsou to sionističní politici v oblecích. V kravatách, v Knesetu, v izraelském parlamentu, anebo židovští fanatici, kteří terorizují palestince na západním břehu Jordánu. Ti bohužel určují agendu toho konfliktu posledních let. Takže ti hodní jsou palestinci. Oni jsou ti hodní, jim byla sebraná země a jenom prostě tím, že tam je pár nějakých extremistů, tak jim celý svět křivní a mělo by být po jejich. Zase neřekl bych, že jich je pár. Ono to má nějakou dynamiku. To, to procento podpory mírového procesu, když ve. Před 30 lety byly mírové dohody oslabily průlomem ve vztazích mezi Izraelem a Palestinci. Tehdy Izrael uznal Organizaci pro osvobození Palestiny jako reprezentanta Palestinců a OOP tehdy uznala Izrael jménem Palestinců. Takže není pravda, co dneska let, kdo říká v různých diskuzích a, a na internetu v, ve článcích, v blozích, že, že Palestinci neuznali Izrael. Palestinci uznali Izrael před 30 lety. Ale jsou Palestinci, kteří ho neuznali, což je třeba Hnutí Hamás. A zrovna tak na straně Izraele máme politiky, kteří dlouho prosazovali existenci a budoucí vznik Palestinského státu, ale v poslední době jsou pomoci politici, kteří to odmítají. Ku, ku příkladu, eh, premiér Netanyahu na jednu stranu říkal od, teď ten masakr 7. října, ale předtím léta eh, navenek Netanyahu říkal, že chce mírové urovnání s Palestinci, ale Palestinci odmítají jednat, ale potom dovnitř Netanyahu říkal, ale já nikdy za své vlády neumožním vznik palestinského státu. A do toho třeba přicházely hlasy, anektujme západní břeh Jordánu, tedy při, přičleníme to území, kde ti Palestinci ten svůj stát chtějí, udělejme z něj eh, integrální součást Izraele. Zaberme ho a mějme Izrael od moře k řece. Takže palestinci jsou obvinováni, že chtějí palestinský stát od moře k řece, od středozemního moře k řece Jordán. Extrémní prout může být vykládán, takže chtějí od nám ten židy i vyhnat, že prostě chtějí historickou palestinu bez židů. To určitě tenhle ten prvek tam někde bude. Ale zároveň máme na straně židů prostě podobný koncept, židovský stát Izrael od Středozemního moře po řeku Jordán a do toho také zaznívají hlasy a vyčistíme toto území od, od palestinců, od Aram. Bolesti a trápení na obou stranách je strašně moc. Z historii nespravedlností je tam strašně moc. A volání po vlastně legitimních požadavcích je tam taky strašně moc. Já když jsem se sám snažil nějak dohledat bod, kde bych si mohl říct, tak odtud začnu počítat, kdy kdo komu co strašného spáchal, tak jsem pořád zjišťoval, že se musím ještě vrátit zpátky, ještě vrátit zpátky. Jomky Buská, válka, ne, ne, ještě dřív. Založení Izraele, 48. rok a vlastně okamžitý útok arabských zemí, eh, sousedních zemí na, eh, na Izrael. Ne, ještě zpátky. Odkud vy začínáte eh, tu debatu? Odkud byste ji začal? Šel byste až opravdu do Antiky a do Říma? to je, to je pohled, který preferuje, řekněme, taková ta, takový ten náboženský sionistický tábor. My Židé jsme tady přece byli daleko dřív, než vůbec vznikl islám. E, to je pravda, to nikdo nespochybňuje. Ale to se pak dostáváme na poměrně tenký let, to se dostáváme ještě třeba před stěhování národů. Mm -hmm. Byli tady Češi v době, kdy existovalo, existovalo židovské království. A máme tady právo. Vůbec, a máme a to tady, když někdo přijde a řekne, ale my jsme tady přece byli dřív, podívejte se na archeologické Vykopávky. Takže to je jeden pohled na věc, který ale, nutno říct, je dneska irrelevantní. Je to stejné jako když muslimové máchají koránem. Pro nás by mělo být pro civilizovaný svět, myslím si, základem dneska mezinárodních vztahů humanitárního práva a podobně, je, je vznik OSN, charta OSN, to znamená dokumenty, které a mezinárodní úmluvy, které začaly přicházet ve 20. století, zejména po roce 1945, a tam se třeba jasně říká. Za jakých podmínek lze získat jiné území, cizí území, že to nelze silou. To znamená, když třeba Rusové anektovali Krym, tak to odmítáme, že to je v rozporu s mezinárodním právem a je to tak. Ale zrovna tak je nutno odmítnout, když Izrael zabírá cizí území, včetně třeba východního Jeruzaléma, ačkoliv toto území původně okupoval po šestidenní válce po roce 1967, později řekl, že je to součást Izraele, tak to už je v rozporu s mezinárodním právem. A e, tak to vlastně e, já tedy bych rozhodně to, co se tam dneska děje, posuzoval nesplatnými normami mezinárodního práva, mezinárodních vztahů, úmluvami OSN a podobně. Asi ne, ani Koránem, ani ne Biblí. E, to za prvé. A za druhé, kde ten konflikt začal? No, já si myslím, že se začal hodně vyhrocovat právě se židovským přistěhovalectvím, prostě se vznikem sionistického hnutí, e, řekněme na konci 19. století. Protože do té doby židé žili na území Palestiny, žili tam v míru, vlastně byli malou menšinou, žili tam v Jeruzalémě vlastně téměř nepřetržitě, můžeme říci. Ale ve chvíli, kdy najednou začaly desítky tisíc židovských imigrantů přicházet z Ameriky, z Ruska, z Evropy, tak začalo růst v tomto prostoru napětí. A to napětí se, jak vidíme, nepodařilo třeba vyřešit ani tím, že. V roce 1947 valné schromáždění OSN přišlo s plánem rozdělit britskou Palestinu na židovský a na arabský stát, protože ta arabská strana to odmítla v podstatě s, s námitkou, že to je vlastně o nás bez nás. To byl, o oni, oni říkají, to byl náš mnichov. Mocnosti, svět, západ měl špatné svědomí z holokaustu. Holokaust neprováděli muslimové, ten prováděli křesťané v Evropě. A, a teď to Západ a světové společenství chce řešit na úkor Aramů. Když byl vyhlášen Izrael, tak židé tvořili na tomto území třetinu populace, ale dostali 56 území. A to třeba je další křivda, kterou prostě Aramové v sobě stále, stále nesou. Jedna z mnoha. Takže opřeme se o okamžik, který po druhé světové válce dojde k naplnění velkého snu sionistického hnutí, aby vznikl samostatný stát, židovský stát. A je vytvořen vlastně pod světovým šokem z holokaustu, z toho, jaká to hůza byla, tak je tedy vytvořen stát Izrael, který je víceméně opravdu jako namalován do těch historických prostor. A řekne se, toto bude od zítřka Izrael a tím pádem druhý den ráno se spousta dvě třetiny obyvatel té oblasti probudili a zjistili, že nejsou ve své domovině, že najednou jim pod postelí, pod zadkem doslova někdo změnil jejich zemi v Izrael. A proč by oni měli žít, když jsou muslimové, když jsou arabové, proč by měli žít v, ve státě, který najednou teďka patří, teda židům? Takže pojďme si to vzít silou zpátky. Zjednodušeně řečeno, ano. Tam je třeba důležité říct jednu věc, že když valné skromážení řeklo, pojďme to rozdělit, tak spolu s tím tam byla vytvořena i nějaká mapa. A zatímco Arabové to zcela odmítli, ti říkali, ne, tady bude jeden, jeden, stát, jedno území. tak židé na to přistoupili, vytvořme dva státy, nicméně ne zcela explicitně uznali také ty mapy. Ku příkladu ty mapy nepočítali s tím, ty počítali s tím, že Jeruzalem by byl pod mezinárodní správou, že by nebyl ani židovský, ani, tedy ani izraelský, řekněme, ani toho arabského státu, což bylo pro Židy nepřijatelné, pro Izrael budoucí, protože v Jeruzalémě pořád byla většina obyvatel židovská, to byla taková výjimka z těch různých oblastí Palestiny a oni chtěli propojit Jeruzalém s, tou, svojím, s tím svým budoucím židovským státem. Takže vlastně hned tak došlo k tomu plánu dělení na podzim, na sklouku roku 1947, tak vlastně vypukla občanská válka, kdy oba ty státy, nebo obě ty entity, ještě ne státy, začaly bojovat proti sobě. Židé chtěli zvětšovat to své území, docházelo tam i k etnickému čištění některých oblastí, jako je město Jafo, Lod a podobně. To byl základ mimochodem problému palestinských uprchlíků. Jo? Těch tehdy odešlo asi tři čtvrtě milionu. Polovina z nich ještě před vznikem Izraele. Nemůžeme říkat, že ti uprchlíci jsou výsledkem toho, že aramové napadli Izrael. To je fakt, to se stalo, ale v té době už tisíce, Arabských Palestinců, byli vyhnáni ze svých domů nebo odešli ve strachu z války a tak dále. A ta druhá polovina poté. E, takže vlastně ten plán byl nějak s jednou stranou přijat, ale ne ve všech detailech, a hlavně mezi e, uplatněním toho, toho plánu, to znamená vyhlášením Izraele, a vyhlášením tedy té rezoluce OSN, tak uplynulo půl roku, kdy se opravdu ty mapy změnily, kdy se velmi vyhrotily vlastně vztahy mezi těmi oběma komunitami. A takže když Britové odcházeli a vzdávali se toho svého mandátu, tak byli velmi rádi, byli velmi rádi, že odcházejí, protože prostě v těch 20. letech, když si mysleli, že budou vládnout v Palestině, tak vůbec asi netušili, co to znamená a kam to povede. Ono vlastně už v těch, těch 20. letech ta oblast byla prostě jakýsi papiňa, který kdykoliv mohl bouchnout. Obě strany byly znepřátelené. obě strany neměly rády Brity, obě strany se dovolávaly Britů, ať jsou arbitrem, který rozhodne, kdo je teda špatný a kdo má mít pravdu. Takže pro tu Británii to jako byl obrovský horký brambor, aspoň tak se to jeví. Je. Prostě. Britové umožnili vlastně tu židovskou imigraci, Balfourova deklarace z roku 1917. To byl vlastně britský příslip vůdcům sionistického hnutí až po rozpadu osmanské říše po konci první světové války, tam vznikne britská mandátní Palestina, tak vy, Židé, si tam můžete vytvořit svoji domovinu. To je deklarace z listopadu 1917. Ta říkala, můžete tam mít židovskou domovinu, ale... ale o tu formulaci, že neřekli stát, zda, že? Je to, no, je to tak. No, ale musíte nějak respektovat nežidovské obyvatelstvo. Tam je na tom samozřejmě pozoruhodné, že ten mandát vytvořit si tam tu domovinu, dostala židovská komunita, která tehdy netvořila ani 10 populace té britské Palestiny. Desetinová menšina dostala, dostala prostě papír, tady si vytvořte domovinu. Zase ani v té době se těch Arabů nikdo neptal, co na to říkají oni. Ať Arabů muslimského vyznání nebo křesťanského, to je důležité také říct, protože křesťané tam také byli samozřejmě. A na ten příliv potom židovských imigrantů, tak Reagovali Arabové různě mimo jiné násilím, terorizováním těch nově zakládaných židovských komunit, sabotážemi, ničením zemědělských. Jo. Židé třeba se těšili na sklizeň na žině, nějakém Kimbucu, na čež tam přijeli palestinští arabští záškodníci a tu úrodu jim spálili, takže židé si vytvářeli domobrany, bránili ty své komunity. Jo pak už také sami začali páchat teror zase na arabských komunitách. No a Britové tomu to vlastně přihlíželi, aniž měli schopnost nějak zasáhnout, protože sami také byli terčem. Jo? Třeba víme, že jeden z největších teroristických útoků té doby podnikli ve 40. letech, tedy podnikli Židé. To byl útok na hotel King David, no. kde zahynuli desítky lidí, to byl 80 lidí. Ano, to byl, to byl teroristický útok, kteří spáchali židé, takže Britové měli svázané ruce třeba i tím, že nejenže jako policejní síla měli pískat konflikt mezi židy a, a Araby, ale zároveň museli sebe chránit, protože se stávali lovnou zvěří pro extremisty obou stran sami. Takže máme posvátné území, které je opravdu jako kruciálně zásadní pro islám, křesťanství, to je oblast, kde probíhají ty bitvy a pro judaismus. A pro judaismus, samozřejmě. Kde probíhají ty bitvy, teda po, po, po ta dlouhá vlastně už staletí. Teď tady máme vlastně legitimní touhu židů konečně mít své místo, která je velmi akcentovaná šílenou hrůzou holokaustu. Pak tady máme legitimní požadavek Arabů, kteří říkají, jsme tady dlouho, žijeme tady, nemůžete nám to tady sebrat, těch židů je tady mnohem méně. My to chceme jinak. A v extrémních hlasech obě ty skupiny říkají, my to chceme celé, my to chceme celé. Ano. Vyžeňte tamty, vyžeňte Araby, vyžeňte Židy. To jsou ty extremistické polohy. A teď tedy máme uh, rok 48 a je založen stát Izrael. Co tak. se dál? Děje se to, že okamžitě napaden aliancí arabských států, nejen těch bezprostředně sousednících, ale i třeba Irákem, a snahou bylo vlastně eliminovat Izrael. Eliminovat ho pod řekněme pod vlajkou boje za práva toho místního arabského obyvatelstva. Takže už v tuto chvíli třeba se místní Palestinci stali jakousi hračkou v rukou prostě regionálních hráčů. A to už se do značné míry vlastně v té, poloze palestinci zů, zůstali, zůstali do dneška. No, arabské, arabské armády si tehdy představovaly, že Izrael bude poražen, ale nestalo se tak, nejenže nebyl poražen, ale vlastně ještě upevnil svoji moc a získal ještě více území, tedy než mu ty původní plány OSN přidělovaly. A pak došlo k tomu, že tedy Izrael byl větší a zároveň ta území, která původně se počítala, že budou součástí arabského státu, tak ta si rozdělili vlastně sousedi, arabští sousedi Izraele. Západní břeh Jordánu, jak tomu dnes říkáme, a východní Jeruzalém obsadilo, anektovalo Jordánsko a pásmo Gazy, o kterém teď hodně slyšíme, si zabral Egypt. A tak toto vlastně bylo až do roku 1967, do šestidenní války, kdy Syrie a Egypt vlastně, mohli bychom říct, vojensky okupávali kotníky Izraeli. Prostě byla tam celá řada různých vojenských provokací, blokáda eilatského, izraelského přístavu ze strany Egypta a tak dále. A Izrael to vyhodnotil jako legitimní důvod k preventivní válce. Takže zahájil šestidenní válku, která je obecně vnímána jako obraná ze strany Izraele. A v rámci této šestidenní války Izrael zabral území několikanásobně větší, než byla jeho dosavadní rozloha. V 67. Izrael zabral celý ten západní břeh Jordánu i východní Jeruzalém. Zabral bolanské výšiny, které do té doby byly syrské, odkud byl Izrael ostřelován syrskými armádou. Tam byl to strategický prvek, který vlastně z hlediska reliefu terénu byl no. pro ně jakoby důležitým zajištěním. Náhodní bezpečnost. Náhodní slanina vlastně nad zemědělským údolím na straně no. Izraele. A pak ještě Izraelci zabrali celý Sinajský poloostrov, kam hmm. řada lidí dneska jezdí na dovolenou. Sheikh a podobně, tak to zabral Izrael také v 67. roce. A Sinaj potom vrátil Egyptu na začátku 80. let, poté co Izrael a Egypt uzavřeli průlomovou mírovou dohodu. Egypt se v roce 1979 stal první arabskou zemí, která uznala Izrael. Samozřejmě součástí této mírové dohody, kterou zprostředkovaly Spojené státy, bylo, že Izrael vrátí Egyptu eh, okupovaná území. Nicméně, Egypt si vzal pouze Sinaj a gazu nechal. Tu nechtěl, to je území, kde žijí i dnes pořád dvě třetiny populace. Jsou uprchlíci vyhnaní při zakládání Izraele, to jsou ti prvotní uprchlíci ze 48. roku a jejich potomci samozřejmě. A e, toto problematické území zůstalo pod izraelskou okupací nadále, stejně jako západní břeh Jordánu, stejně jako východní Jeruzalém v tu chvíli. Já bych k tomu dodal, a opravujte mě, e, Uh, tehdy to narovnávání mezi Izraelem a Egyptem bylo vlastně jako výslednící Jomkypurské války. Velkou roli tam hrál uh, Henry Kissinger, který vlastně se v tom aktivně angažoval a došlo k tomu někdy do dneška diskutovanému řešení, uh, kdo tedy vlastně tu válku vyhrál, jestli Izrael nebo Egypt. Uh, protože podle toho mechanismu, uh, který uh, Henry Kissinger označoval mír za území, se tedy Izrael vzdál velkých oblastí, takže jakoby Egypt získal územní jistotu, ale ta smlouva, která definovala, že tedy tyto státy se navzájem respektují a budou spolu takhle fungovat, byla opravdu průlomová na desítky let dopředu, protože najednou bylo možné vidět, že i s tím Izraelem se dá dohodnout, i s tím arabským světem se dá dohodnout, jestli to takhle i, ty extrémní póly vůči sobě mohli interpretovat. Souhlasíte s touto interpretací téhle kapitoly? Bez pochyby, ale je tady potřeba zdůraznit jednu věc. Tyto mírové dohody jsou dohodami mezi vládnoucími elitami, nikoli v mezi národy. Po Egyptu další zemí, která uzavřela mír s Izraelem, bylo Jordánsko v roce 1994. V roce 1993 byla dohoda mezi OOP a Izraelem, izraelsko-palestinská. O rok později Izrael uzavřel Mezistátní dohodu s Jordánskem, tedy Izrael uzavřel mezistátní dohodu s Jordánskem mírovou. Takže první dvě země arabské, které uznaly mír s Izraelem, byly Egypt a Jordánsko. A dnes, když se zeptáte obyčejných Jordánců, obyčejných egyptianů, i po těch desítkách let, co říkáte na Izrael, tak je to velice odmítavý, negativní a někdy až nenávistný postoj. Zatímco tedy ty vládnoucí elity, režim v Egyptě a režim v Jordánsku pro západní, které se neobjedou bez západní pomoci a vojenské spolupráce, tak podepsali mír s Izraelem, tak obyvatelstvo této země vnímá ten mír nebo vztahy s Izraelem úplně opačně. Vnímají je právě očima palestinců, očima eh, skutečného nebo domělého utrpení palestinců, vyhnaných uprchlíků a tak dále. Takže pak se mluví o takzvaném studeném míru. Je to paradox, ale vlastně ve státech, které uzavřeli, arabských státech, které uzavřeli mír s Izraelem, před třema lety to byly další, takzvané Abrahamovské dohody, Spojené arabské emiráty, Bahrajn, Maroko a Súdá. tak v těchto zemích Izrael vůbec nezískal žádné sympatie mezi obyčejnými lidmi. Zase to byly vládnoucí vesměst nedemokratické režimy, které si nechali od Američanů zaplatit zbraněmi, diplomatickými ústupky za to, že formálně navážou vztahy s Izraelem. Ale vůbec to nevyřešilo napětí na Blízkém východě, protože to nevyřešilo palestinskou otázku. To je strašně důležité. Izrael uzavřel před třemi lety abrahamovské dohody se státy, se kterými nemá hranici, ale ani žádné problémy neměl. Aby nemusel řešit izraelsko-palestinský konflikt, o kterém se dnes spavíme a který dneska vidíme každý den na obrazovkách televize. Tím už se velmi jako dostáváme k té dnešní nebo nedávné situaci. Snažím se to nějak jako krájet. Ono totiž takhle ještě. Všem mi připadá velmi důležité bavit se o konfliktu, který teď probíhá prostě mezi Izraelem a Palestinci v pásmu gazy. Tak je to to, že si myslím, že jestli někdy už jako definitivně se rozpadl ten dvoupolární svět, my a oni, tak to bylo toho 7. října. Jestli někdo ještě pořád si držel iluzi, že to jsou jako my v úvozovkách hodný západní euroamerický svět a případně ti zlí z těch jiných částí světa, kteří s námi nějak bojují, jako jakési reziduum ještě studené války, prostě východ západ, tak tímhle útokem se to už jako definitivně rozpadlo a my si musíme smířit s tím, že hod se budeme muset potýkat s tím, že ten svět je multipolární, těch zájmů je mnoho, bolestí i křivt je mnoho, a najít jednoznačný parametr, podle kterého si řekneme, tak jo, když budu respektovat tato pravidla, tak tohle budou hodní a tohle budou zlí, tak to už prostě zmizelo a toto není. Ono to nebylo nikdy, akorát je to prostě víc vidíme, protože se to na nás valí ze sociálních sítí, z médií a tak dále. Tam je celá řada prvků, které třeba, já vůbec neříkám chápat to ve smyslu stotožnit s testím, ale já jsem třeba viděl někde fotografii, jak někdo demonstroval za palestince v Paříži, a ten chlapík byl arabského původu, tedy byl to Alžířan původem, a měl transparent. Mým rodičům francouzi také říkali, že jsou teroristé. Jo, když v 50. letech Alžířané vedli válku za nezávislost na koloniální Francii, tak také Francie vlastně šmahem všechny povstalce, všechny bouřící se Alžířany označovala za teroristy. Takže on třeba tímhle tím detailem můžeme vidět, proč v mnoha částech světa, rozvojového světa, Izraelský problém, izraelsko-palestinský konflikt vůbec není vnímán pohledem západu liberálního, Židé prostě potřebují naší ochranu, prošli si holokaustem. Ne oni to vnímají právě tím pohledem bývalých kolonizovaných národů, tyranizovaných velkými západními mocnostmi. A kdy vlastně po Osmanské říši, která vládla Arabům v Palestině, pak přišli Britové a po nich přišli Izraelci z Ameriky. Mm -hmm. ze mm -hmm. My si o tom můžeme myslet, co chceme. My dokonce můžeme v mnoha detailech si vykreslit, jak je to zkreslený pohled, jak je nepřesný a tak dále. Ale to je všechno, co s tím můžeme dělat. A On v jejich realitě je pochopitelný, ten jejich pohled totiž najednou. Je to tak. Takže potom samozřejmě se tady může někdo eh, plameně rozčilovat, že OSN eh, nehlasuje tak, jak by se nám třeba líbilo, ale pokud je to fórum, kde jsou všichni zastoupeni eh, stejnou měrou, Valné schromáždění OSN tak s tím nic nenaděláme. Izrael si může ohlídat Radu bezpečnosti OSN, že, kde má kráma 15 členů a kde kdykoliv má být nějaká rezoluce, která by kritizovala Izrael nějak i třeba kolonizační že, projekt Osadnický na západním břehu. V roce 2016 zcela výjimečně končila vláda Baracka obamy a v Radě bezpečnosti prošla jedna rezoluce kritická k Izraeli. 14 zemí kritizovalo a vyzvalo Izrael: zastavte ilegální budování židovských osad za hranicemi Izraele na okupovaných územích. A prošlo to jenom proto, že to Spojené státy nevetovaly. Nebyly pro, ale nevetovaly to. Zdrželi se hlasování, takže to náhodou prošlo. Ale jinak, Američané vždy stojí na straně Izraele. Takže my máme dojem, že vlastně e, toto je skutečně rozložený světových sil, ta Rada bezpečnosti. Ale pak, když se přeneseme do valného schromáždění, tak najednou vidíme, vracíme se k tomu, že globálně dneska to svět vidí. To je vlastně, ten propletený je fakt propletený horem spodem, je to totální šmodrchel, že tak fajn, Amerika vždycky stála na straně Izraele, ale přitom bezprostředně po založení Izraele, když na ní zautočila právě aliance arabských států, tak jedním z klíčových pomocníků Izraele byla tehdy komunistická Československá republika která je zásobovala zbraněmi. Takže i my máme historický příběh paradoxně kotvený do komunismu, kdy jsme byli vždy po boku Izraele. A teď proti tomu stojí tetra, že komunisti jednoznačně proti Američanům, ale po svém boku, když podporují Izrael, kdo se to má vyznat? No my jsme nebyli vždy po boku Izraele, my jsme byli po boku Izraele do konce 40, do přelomu 40. a 50. Mm -hmm. let. Byla to součást prostě... Um, začínala studená válka, a Sovětský blok, Sovětský svaz a jeho satelity, k ním už se tedy v tu chvíli přiřadilo Československo po 48., tak ho vnímali Izrael jako možnost nějak rozšířit svůj vliv i na Střední východ, kde do té doby dominovaly konzervativní monarchie, pro-americké režimy a tak dále. Takže byla jako udržována jakási na že Izrael bude ne, že komunistický stát, ale že bude prostě součástí té sféry vlivu v tom bipolárním dělení světa. Na konci 40. let se ukázalo, že to tak nemůže, že když Izrael zakládali ti otcové, ti sionisté, většinou byli ruskojazyční, pocházeli, byli to židovští uprchlíci nebo imigranti, emigranti z carského Ruska, mluvili rusky, byli levicově, někdy až komunisticky orientovaní, tak nebyli komunisticky orientovaní v tom smyslu gulamů a útlaku, kteří zažívala už v té době východní a střední Evropa. Takže najednou ztratili vlastně sověti zájem, zjistili, že Izrael se nepodařilo podchytit a Izrael se postupně přiklonil a stal se součástí toho západního světa. Ulminovalo to během té šestidenní války, kdy třeba i Československo tehdy stáhlo ambasádu z Izraele na protest proti tedy záboru těch arabských zemí a vlastně do konce studené války, až třeba Československo ani nemělo s Izraelem vztahy do 89. roku. Tam pak zase nastoupil Václav Havel se svojí jasnou aktivitou a jasnou přístupností, pojďme spolupracovat, pojďme se stát partnery. Přesně tak. Jinak za studené války zkrátka i ten izraelsko-palestinský konflikt se vlastně stal součástí toho bojiště těch dvou globálních mocností. Izrael podpo byl podporován západem později i spojenými státy zcela explicitně, takže Sovětský svaz chtě nechtě podporoval Palestince. Vedlo to samozřejmě až do takových kontroverzních konců, že v Československu se tehdy školili a byli studovali činitelé palestinští, probíhal tady i bezpečnostní výcvik. Není třeba pravda, že by Československo komunistické tehdy cvičilo teroristy k nějakým teroristickým aktivitám. Kdo to sleduje se střízlivým pohledem, tak ví, archiválie ukazují, že naopak tehdejší vedení tady se bálo, že by třeba, že by byli někdy chyceni palestinci s nějakými zbraněmi československého původu, jo, prostě nechtěli jsme mít spojování s terorismem, ale v té ideologické rovině, v té, v té diplomatické, samozřejmě palestinci měli plnou podporu východního bloku, včetně tehdejšího Československa. Tak teď ten šmodrchél dovalíme do toho dneška. A důležité je, a to radši ještě i je zopakuji, nebavíme se, pro-palestinsky ani pro-izraelsky, ani proti-palestinsky, ani proti-izraelsky. Snažíme se najít v tom jakousi historickou linii, která umožní uh, mít pohled na to, co se děje alespoň trošičku v historickém kontextu, v historických souvislostech. A není to jednoduché, není to snadné, protože opravdu těch křiv, chyb, bolestí, trápení je tam na obou stranách za tu dobu strašně moc. Vy jste zmínil, že pro spoustu, nebo že tu máme dvě roviny. Jedna je rovina politické elity, které spolu mohou uzavírat nějaké dohody. Další rovina jsou běžní obyvatele, pro které prostě ten problém je pořád palčivý a vždycky byl palčivý a vždycky byl bolestivý. Že je ta bolest velmi spojená uh, s palestinskými emigranty a, a s palestinci. Kdyby se vyřešila otázka Palestiny, zmizela by i podstata tohoto konfliktu? Uh byl by určitě lidé, kteří by ten konflikt rozehrávali dál. Tohle může být indikátor, že ta palestinská kauza se přetápí do e, polohy nějakého globálního boje proti západu jako takovému. Někteří činitelé Hamasu říkají, že o tom útoku nevěděli. K jednacímu stolu si sednou dvě strany až ve chvíli, kdy obě usoudí, že nemohou vyhrát. Palestinská vláda je slabá, Hamas se ji nepodřizuje. E, izraelská vláda je slabá, je v područí židovských extremistů a rasistů. Panuje obava, že ve chvíli, kdyby Izraeli se podařilo přimět ty Palestince odejít z Gazy do Egypta, tak už by jim nikdy neumožnil návrat. Toto je na otevřených platformách vše celé změní rozhovoru a bez reklam spolu s přístupem ke kompletnímu předcházejícímu archivu získáte na www.coorký. Děkuji za pozornost a těším se na diskuzi pod videem. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm.